Pozor. Teď. Teď to dám do leto. Daleko chytla savici, no. To vám moc. Na místa připravte se. Pozor. Teď. Já jsem nervózní z té kamery. Pozor. Teď. Vole, prostě to tam není. Ale... Z místa připravte se. Pozor. Teď. Dáš to, jedna ruka. Vidíš, výborně. Ale je to lepší trošku. Není. Na ulici na místa připravte se. Pozor. Teď. Ale teďka tě postavím. Pozor.